Thank you.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
No, it's not right. No, it's
Halo, halo. Hej! Co je? Halo. Co je? Proč jsme na e-gamingu? Já vůbec ne. Tak. Jo, nejde vidět. To není. Nejsme tam pít. Tak. Okay. Yeah. Než to zapne? To. To ještě jedno. Pisto. Já bych to bude hůvat. Nefunguje nám green screen chat. Sedni se, revole, tam je. Ten autofokus. Jak to je autofokus? To je na M-ku, ne? Co? To? Je to na M-ku, že? Ale neměl by tam být jenom to fokus. Každopádně, my jsme tady. Čau, ne? Dobrý večer. Naše skvělá kamera. Opět úřaduje. Tak. Zvuk? Co je? Dobrý. Dobrý, pardon. Už. Jsme chtěli, abyste to měli dneska takový speciálně, jak jsme vám dali takovou ozvěnu ještě na začátek. Jo. Ono, jakmile prostě vypneme počítač a zase ho zapneme, tak kamera je prostě... A nevím, jestli má teďka kamera i zvuk? Ne. Ono, mě sere, jak nás to dělá, vole... Už tam je teda auto? Ivánku, kamaráde, řekni mi, co je za problém. Přestaň mě fokusovat. Se mu líbíš? Asi se mu líbíš, kam? No, tak čet, budeme asi dneska takový lehce tmavý. Jo. Takže... Já jsem světlej, ty seš tmavý, vole. Se na to jako podíváš. Ono taky, máme ty světla, jsme je měli to není, předtím. To není světlama, to je tu kameru. To je tu kameru. A tamhle to světlo taky bylo. To není těma světlama. Ne? To není těma světlama. Musí to vyzkoušet. A teď? No, ale ne. A za chvíli, protože jak to snímá ty obličeje, tak nám to pak stmavuje úplně celý. Takže. Jdeme hrát nějaký sloty, ne? To je nějaký nový hry. Já vůbec nevím. Musíme se podívat. Proč je synot úplně jiný? Co se tady stalo? Tak teďka, kámo, budu hodně zmatený. Ale nezmizely žádný hry. Oni dali prostě jenom některý ty hry. Nahoru. Jo, nic víc. To je nový kasíno, žádný není. Jo, víš co, já bych asi možná nezačínal na Sinotu, ani na Apollo.
Já bych... Žádný není. Já bych zkusil ten Tech for Bad. Jste na to. Mně to je jedno. Co vlastně říkal, že kde se dají sbírat ty? To je ten dragon? Co je to za tu hru, kde sbíráš ty? Potom, když jo, to je jak Five Stones, no. No, ten drag. To je tohle, že? Jo. A to asi nebudeme. Já nevím, myslím, ale se... já bych zkusil tady tu hru, ta se mi hrozně líbila, hrál jsem ji. Tak bych ji rovnou i vyzkoušel. Zapadne? Asi bych zkusil zapadne. Nebo zase to? To jsme troška řivla, abychom se chodili hrát za pane, ty vole. Dobře, já úplně jako... Tom první točka hned obrovský win. ale to není tak špatný, vole, 8x. Ty krávo. Kámo, sedmičky jsou insane. Mm. Jako na každý jiný hře. Přesně tak. Nějaký infakt do budoucna s vysíláním. Momentálně čekáme. Čekáme. Takže... Jinak, čau komodi, čau Bumiku, nazdar fanouši, ty vole litra za zvonky. Chápeš to? No. Ale Tech for Bad je cesta, ti říkám. Ale teďka záleží, vole, jestli, no hlavně jestli nám to dá něco pořádného, že jo? To je pravda. Ale nezapojíme i tu druhou myš, co tady nemusíme hádat o to. Já nevím, kde je ten kabel. Ty. Nevím, kde je ten kabel. Ale dal to? No. Nehledal. Já se podívám. Jak dopadl fotbal vůbec? No kámo, chat, byl jsem na fotbale. Hrála Sparta proti Hradci. Řeknu vám, že super zážitek. Šel jsem, Sparta dala 2 góly, respektive 3. Ten jeden mi neuznala. Já jsem na oba 2 góly, který Sparta dala, jsem šel na záchod. Nebo jsem stál frontu na pivo. Takže jsem neviděl ani jeden gól Sparty. A když už jsem viděl ten 3. gól Sparty, tak vole, jim ho neuznali, chápete to? Extrém. Já jsem si to užil úplně... Nejdu příště na fotbal. Budu koukat z pohodlí doma televize, otevřu si bráníka a jebu na to. Liverpool, no tak, hele, Slavia nemá co říkat. Jo, Slavia nemá co říkat. Sice jim vyloučili 2x hráče, ale Slavia nemá co říkat. A bonus? Jste bráník, nebráník? Kabel byla teď nikde kupa. To je asi jedno. A tak asi se nevypařil, ne? To je? Smůla na goly, štěstí ve spinech, přesně. Dneska jsem to říkal. Mluvil jsem s kartářkou a říkala, že dneska to padne. Chat. Doufám, že to dneska bude totální výběroš. Tady máte Rafa na začátek, protože jsme se dlouho neviděli. Tak tam dneska s Pepou možná i rozdáme nějaký free spiny. A není třeba někde tady zapojený? What? Tohle je co? To je stream deck. No. Pokaždý, když hráš ten kabel, vole, máš ten stream deck. Vždycky no. Se ptáš, vole, co to je. Zvonky. Liter. Tak. Ne, 200. To bych šel rozhodně pryč. No, jdeme, no. To Plzeň Sparta 4-0. O tom se nebudeme bavit, ne? Tak dostali klotec. To se fakt stalo? No. Byli za okrouhlem. A další hru vybíráš ty. Okay, tak je vaše nejoblíbenější hra od Tech for Betu? Je moje přezdívka na Tokio, chtěl bych se zeptat, mohli byste mi poslat 500 free spinů? No vlastně? OK. Máš to tam. Hodně štěstí. 100 hod. Ale kámo, čumá ten jackpot. Ten nám prostě tady musí padnout. No. Ale já bych chtěl tady vidět sedmičky třeba. Jo, tak dobrý. 100 hod a Lumberjack 2. Dobrý, tak a tyhle ty 2 gamesky, no. A... To není propojený, já jsem na to zapomněl. Mně se hrozně líbí, jak vždycky vidím, jak někdo za korunu chytne, vole, 500x. Au! Co? Za ty 2 kila takhle hnedka z fleku. Já jsem chtěl
vidět ten Maxwin tady. Takhle. Kolikže tady je Maxwin? Vůbec nevím, ale podívej, liter. Easy peasy. Představ si plátno sedmiček. Kdy mi pošlete ostatní mystery box? Nevím, třeba, hele. Třeba jednou. Jo, my jsme teďka čekali. My jsme teďka čekali na pivka od Tokia, aby jsme je tam mohli dát. Ty nám přišli, ale zjistili jsme, že... To nechcete vědět. U kurýra v autě. Škoda. Jak kurýra v autě? Prostě řekni na rovinu, co se stalo, ne? Jak kurýra v autě? Prostě to je kokot, ten kurýr, který vezl ty piva. No ale stalo se to, u něho v autě? No. Přišli nám úplně na srdčky. Ty jsi mi úplně rozhodil, chápeš, ne? Jsme v plusu? No, takže já dneska jdu do kuchyně a koukám na ten balíček s těma pivama, mé. A říkám si, ty vole, co to kurva je? Oh, počkej. A to je, kdyby byla ještě jedna řada, tak je to ještě víc nice. Dva a půl, nice. No, 10x. A mě to tu dělá, kámo. Jo, to se divím. A... Sedmi? Se dvojka. Kámo. To možná uděláme bonus dneska nějaký, ne? To mohli být, dlouho nic nedělá. 15. Ty vole, dělej. Dneska uděláme bonus. Takže koukám na ty piva a celý ten box ze spoda úplně hnědej, promočený. Takže ono tam asi prostě bouchlo jedno pivo. To je jedno cash by, vole. Já jsem to neotvíral. Já to taky jsem, já jsem to otevřu a že to bouchne normálně. Já jsem to prostě vzal a vyhodil jsem to ven. Takže musíme teďka s Tokiem to probrat a uvidíme, no. Bez těch pivek to nebude správný, jako na rovinu, prostě chceme vám poslat i s těma pivkama. A hlavně víte co, když už něco takovýhle děláme, tak chci, aby to prostě bylo jako pořádný. Chápete, že to... Abyste z toho měli radost. Jo, že jako nepůjdeme, chceme mít jako speciální hezkou krabičku a takový. A na to se prostě musí čekat, no. Bohužel. Plus ještě teďka musíme čekat znova na ty piva. To je další věc. Ale jestli na to nechcete čekat, my vám klidně refundneme jako pointy. Nám to je jedno. Zkusil bych něco jiného. Co byla ta další gameska? To byl ten Lumberjack, ne? Jo, Lumberjack. Lumberjack by tam psali... Tam psali dvakrát. Ne dvakrát, ale tam ne. Za kilo nebo za 200? Já bych ho zkusil možná zle. Já bych ho zkusil za 2 kila rovnou. Tak jo. To se bojí nesmí do Lumberjacka. Přesně. A když tam spadne bonus, tak to bude náhoda. Snílek Pepa je tu vedle. Jste to určitě vypili sami a svajíte to na chudáka kurýra. No. No to jo. Jako, nevím jestli já bych to zrovna vypil. třeba Milan dostal chuť, jako. No jasně. Viděl poslední tvoje výrazy, ty vole, když jsi zdával. Nemá rád ochucený piva prostě a celkově pivo má. Já nemusím moc pivo celkově, takže. Takže to Naposledy jsem tady dělal taste z těch piv a nedopadlo to moc dobře. Ale zase všichni, co ty pivka dostali, tak to jako chválili. To je pravda. Což mě celkem zarazilo, ale jako 100 lidí z toho chutí, že jo? No. A počkej, spadni! To ti jebe! Easy peasy! Hoši! Stěhneme contest? Já bych dal hned první. Já si myslím, že se to spouští samo. Spustí se to chat nebo ne? Já si myslím, že po nějaký... Ale ne, možná ne. Možná ne. Já myslím, že se to nespouští. Spustí? Dej contest. Spustí? Aha, tak to nic. Tak nic, chat. Tak to jdeme spustit my. Tak to spustíme my. Spust to. Tak jo. Hoď, ještě wild. Ale, počkej. To je full line, kámo, devítek. To co Desítka? Je? Ještě, to ještě dej co vedle. Je? Ještě dej vedle. Pust tam zvuky, ne? Já nevím jak. Jak se pouští zvuky? Jak to mám vědět? Proč to je mutnutý ty zvuky? Já nevím. To nemá být mutnutý. Já nic neslyším. Ono tam je co hraje, ne? Slyšíte? 13 000!
Veďka. Dej mi tu myš. Proč neslyšíme zvuky? No dej mi tu myš, já nevím. Zastav ten bonus. Někdo tady hrál Fortnite totiž zase. Ale hovno Fortnite. A teď, nice, pojď. No, nech to na tom. Ale já nic neslyším. Slyšíte něco? Aha, tady to je mutnutý. No, dobrý, to je všechno. Pojď. Ty vole, kámo. Ty krávo. Dřevorubce. No? Káčka. Jo, yes, káčka jsou dobré. Sbíráme dále. Ještě. Ale... Tak teď, dřevorubce. A wild. To X to možná bude... Yes, no, medvěd. Medvěd, hošku. Máte medvěd, ten bude juicy. Za kolik je medvěd, Imagora? No a medvěd je dobrý celkem. Kámo, jakej start, medvěd, jaký start týdne normálně. 10k, tyme, 50x na točku. pojď ještě jednou. Na poslední. Poslední spin? Devítky. A sbíráme. Prosím, Wildy. Yes, no, devítky. Oh, dej tam Wild někam, dej tam Wild. Ale to je dobré. 24. 29 tisíc za 60 litrů. Kámo. Já ten tech for bet miluju, normálně. Přísám ti. Kámo. Dobrý, počkej. Jo, dobrý, já bych asi, no. Teďka kde se to zdělá? No, že jsi mi to vzal? No. Dobře. Já zkusím, jestli to půjde do toho stream decku, dá. Zkus to, no. Proč nám nehraje hudba? Če, tady máte ještě jednu. Jsi dal dvakrát, jo? Jo. Tady máte ještě jednu, za takový juicer. Tím pádem teďka už by to nemělo být slyšet. A my slyšíme hudbu? Hraje něco na Spotify? Hraje teďka něco? Teď hraje něco. Ale? To je Vojstěd. Je to úplně na max. Je to tam. Dobré. Tak. Počkej, tak jo. Počkej, půjč. To chceš tady být ještě? Ne, já bych šel právě pryč. Tak vyber ty něco. A nebo jdem udělat ten bonus hunt. Pojďme udělat bonus hunt. Ne, už to netoč, to je zbytečné. Tak můžem, do 60. Do 60 a pak z 60 uděláme bonus hunt. Dobře, no. Asi not. A pak si chytneme, víte kde bonus? Slabo ale, co slabo? Jo, ta hudba. A tak to má být slabo. No, ono to nemá... No, to nemáte slyšet. Teď OK. Tak jo. Já to asi tady připravím. Rychlosti. To znamená bonusy, kolik jich nazbíráme. A já vám tady pustím kontestík. Já si skočím asi tyho pro tu polívku, nebo pro ten čaj. Tak jo, ale musíš si ji přežat. Jo. Kolik nazbíráme bonusů? Dobrý, tak já to udělám. Ty se běž najíst. Okay. Žádný stres. Je to můžu odpojit. Čaj, dělal jsem hráškovou polívku dneska a je úplně insane. Insane. Asi ne. Takže, hele. Hunt ne, chat, musíte to brát tak, že my potřebujeme nafarmit nějaký i čas, ok? A nech... Jako, čím déle budeme streamovat, tím líp i pro vás. Protože bude delší stream a nazbíráte víc pointů. Vy vůbec nepřemýšlíte, chat. Čím déle budeme streamovat... What? Co to bylo, kámo? Tak, nezajímá, dobře, můžeš odejít. V tom je krása. Tady ten kontest musím ho předělat, protože je na hovno. Dostal jsem bonus na Skullburance asi na druhý spin. Kamo? Kdo ty vydáš? Přijde ti, že... Jo a jo, Skullburance, ne? Dokot. A čum, třetí. To už bych se jako posral. Já malám taky, když jsem... 4 až takhle. 8. Proč?
si nemyslím, že to je dobrý nápad. 8 až 11 a 12 plus. OK. Asi. Dobrý. Tak. Máte to tam. Good luck. Do kolika? Uvidíme, jak to bude padat. Zkuste všechny knihy chytnout. Jakože Book of Secrets. To většinou jako... Počítáte i bank, aby pak nedošlo k nedorozumění jak minule. To nebylo žádný nedorozumění, to jenom prostě... lidi nevědí, co asi znamená 20 až 25 tisíc. to nebylo žádný nedorozumění, to bylo všechno napsané, že v tom kontestu. Ale vždycky se prostě sází čet na to, co tam je napsaný, OK? Takže pokud třeba tam bude pak, kolik bude finální balanc, jo? Tak bude tam 20 až 25 tisíc, tak to je 20 až 25 tisíc. Tohle byl kolik? Na 30 tisících jsme začínali. Chce to krapet o pepři, to 10 korun víc. Tak dobře, no, on stejně tady jako Milan přišel a mohli by... Ne, na první... Už jsem si říkal. A musíš mít taky, na kolika se otevřou. No ono, chápeš, tady jde o to, že podle toho, jak to bude padat. Jo? Jako dejme tomu, že budeme třeba do 30 tisíc, jo? Třeba. Ale když tady budeme 15 tisíc minus a budeme mít jenom jako dva bonusy, tak je jasný, že to ukončíme dřív. Rozumíte mi? Protože nemá smysl ztrácet na tom peníze. Tady můžu se pochlubit trochu? Můžeš? Jasně. Jestli máš nějakou hezkou výhru, taky můžeš posnout k nám na Discord. Jaký jste měli víkend, chat? Nějaký šílený kalby? Nějaký insane viny? Nespal jsem. Byl jsem v Africe. Ty jsi byl možná, vole, v hot Africe. Maximálně, vole. No. Kámo, tak tady to strašně bejtí. Zítra na nástup k armádě. Ještě že nekoukají do registru gamblerů, ty vole. Mi přijdou free spiny z shopu. Snad zítra budete mít všichni. A zítra budu doplňovat i shop. Potom jsem se pak zkusil chvilku sloty a padlo mi 926x. To kde? Kde? Jen váš Discord, vykřičník Discord nebo DC, děkujeme. Já vás spoustu sleduju na gamblim, je to pro mě safe place, díky vždy za odreagování. Nice, toho si vážíme. Děkujeme. Chat, 5 minut ještě. 5 minut. Chatting King Megabase, tak to neznám ani, to ani neznám. Moje největší výhra, 67 tisíc dolarů.
Ale jsem chtěl znásobit výplatu, ať můžu trošku vytunit auto. Zítra jedu busem. Takže jako vtipnou kaši. Vtipnou kašičku jste tady papali. Tohle poslední stream převezli na výcvik. Tak propašuj telefon jak budeš koukat po večerech. Nabla Apollo Pepíku, no. Apollo není moc dobrý na bonus hunty, tam máš jakoby jediný, co tam je asi dobrý, co by se dalo hrát, tak je Bufa a Crystal Miners, co to jmenuje? Flat Revival a tam nepadá zase tak často bonus. To tady hraje za rychty. Book of Secrets extra 500x? Co jsi měl za symbol? Jako tady ten base game není zase tak špatný. Co kecáš, jak z Kulbonandu jsem dostal na druhý spin. Znajet? Ne, já se nevím potom. Budu klikat chvilku. No, musíš to kombinovat, rozumíš? Protože já mám na to cit. A vždycky, když já točím, tak mě to vždycky přijde. Minule kámo jsme měli úplně skvělý bonand. Nebylo určitě kvůli tobě, ale. Pak když, jsme otvírali, tak tvoje bonusy byly většinou, vole, 20x. Dáme to na chvilku zapádě. Jako já jsem se přišel na 56, už jsem tady včera 70 finů. Už tak jo. No drží. Tak dá bonus, halo? My jsme tady, Respinner se vrátili na scénu. Co se děje? My jsme poprosili jeden bonus. Byl to klok. Větší skem mat. Vole, a ono to se nedalo ani jeden tease? No. Myslím. Protože to dá bonus. Že? Dalo to tease vůbec? Ne, nedalo, já jsem na to koukal na tom v kuchyni. Nedalo to ani jeden tease, chápeš to? Co je tohle z toho za hru? Vysvětlete mi to někdo chat. Nepůjdeme pochytat nejdřív knížku? Můžem. Co můžem? Nebo chceš jít po pořadě? Nejde vám nějak nastavit, aby šla změnit kvality obrazu. Tak to by mělo jít. To by mělo jít určitě, co čom na to ne, tam ty vole. Haló. Na 50 ještě že bych šel. Jo, já taky. Tady zatočím za 50. Nejde to? Jako vážně ani jeden týzuš? Dobrý no. Jakoby jeden bonus za 6000. Halus chat. Takže za 6000. No, máme... Jo, 54. 54. Tak... Book of Secrets extra. A nebo Master of Eclipse. To si hrál? Nehrál, viď? To, to bylo dobrý, ne? Ale... Výhra až do 5000x. Já tam taky jenom 1080. Tam mám. Jak je to možný? Nevím. A tak to je dobře, ne? No, není, protože ty si nemůžeš třeba 720 dát, nebo tak, víš? Jo, pro slabší internet, ty už to chápu. Ano. Už jsem to pochopil. Hoču na to. To dá možná dobrý base game hit teďka. No. A. Jestli to dovede spojit ještě, no. Ne, tam škoda. Jsou ty kveč. 360.
Nevím, každopádně to vidím poprvé, že to nejde změnit. No jako normálně to vždycky šlo, že jo? Vždycky to šlo, no. 480, 720. To většina zbojkotuje. 3 vteřiny chat. Jste tady probírali vůbec? Bum. Nabavím sloty. Konec. Zazvonilo konec a kontestu je konec. Ty vole. To je slušná bída. Jako na 54 jsem přišel jako reálně, takže jako... Jako pohodě. Možná, možný je i to, že to dá teďka jako dva rychlý bonusy po sobě. Ale asi ne, podle mě na tyhle... Museli bychom mít suba, aby to šlo nastavit. Však my nemáme ani... sub tlačítko. Jo no, to je pravda. Takže to nedává smysl. Díky. Yes. Podívám se na to. Na co? Na to, na tu kvalitu. Jo, co mrkni no. My zatím s chatem tady probereme to, co jste dělali za tu dobu, co jsme nestreamovali. Vy to jde, jo. Takže počkej, že by tady byli jenom vybraný uživatelé, kterým by to šlo a kterým to nejde, jo. To mi neříkej. To je velice nefér. Chat, komu všemu tady jde změnit kvalita? Bonus? Nejde to? Yikes. Prosím vás, kdo tady psal, že si plánoval jít umýt auto, nebo že chtěl vyhrát peníze na to, aby si umyl auto a dneska jel autobusem, nebo co jste to napsal? Kdo to psal? Nejde vám to? Se nedá nic dělat, no. Bohužel. Ty, Bumíku, ty nemáš auto, ty nemáš ani řidičák, ty kokote. Píča, dost. Mám zdroj 1080? No tak a seká se vám to, nebo se vám to neseká? Možná Twitch zkouší nějaký nový kulišárny. Přišla 10 dní výplata a už není. Co si hrál za hry? Věř se nám. Co si hrál za hry kulišáku jeden? Hele, trošku si tady změníme RTP, dáme tady 25 toček, čet úplně v klidu, jo? Nebojte se, ten bonus jako nepadne. Jenom prostě, teďka mi volal kamarád a říkal mi, mám tady fintu Mildo, totální fintu, se posereš, nepřijde bonus, že ne? Uf, ty pičo. Mám tady totální fintu, když chceš mít dobrý RTP, musíš hrát pár toček vždycky za 5 korun, pak to dát za masakr. Věř mi. Říkal, OK, vyzkouším. Neskusíš, nevíš, čum, teď to dám za pade a bonus. Mně se to seká, to je internetem, můj stojí za hovno. Teď vysvětlete mi, já bych to byl třeba 5 let zpátky. Jak můžete mít na piču internet? Fakt, to mi reálně vysvětlete, jak můžete mít na kokot internet? To jako... Dneska ty vole posranej Vodafone jako má dobrý internet, rozumíte? Lidé mají starnety. Jo, jakože si ženě pořizují internet Elona Muska. Počkej. Vesnice asi. Ah, tak to je něco. Halo. Můžeme poprosit bonus, nebo synod utáhl kohoutky za tu dobu, co jsme tady nebyli? Vypadá to trošku tak, že jo. Já si pamatuju ty vole, že je tady někdo, kdo si ještě pamatuje, když se vytáčel net telefonem ADSL. To je tu nějaký takový boomer. Tyve, to tady asi takových moc lidí nebude, ne? Spíš vaši rodiče to dělali. Telefonní linkou, jo jo. A kámo, ale co je do prčic dneska? Jsme dostali tak krásný bonus od
od Lumberjacku na Tech for Betu a tady jako nemáme vůbec nic. Máme jeden bonus za 10 000. Uha, to je silný kafe i na mě po takové době. A to ještě mu přišel ten bonus strašně rychle, že jo? Za kolik bys šel do Kleše? Nešel bych do Kleše. Nepotřebuju se strapňovat někde v Kleši. A ještě mlátit lidi, kteří jsou jak se to říká, jak je ten název? Jsou prostě od malička přidušení. Můžeme dát ještě pár toček za 60. No. A to přijde za těch 60. Narušení? Jo, asi tak. Ty máš automaty? To by to stačí. Já mám automaty, já víc nepotřebuju. Přesně tak. Řekl jsi to úplně krásně a přesně a jasně. Já jsem naprosto spokojený. Nepotřebuju si narušovat svůj klid, svůj harmonii, vnitřní harmonii, rozumíš, kterou tady mám. Prostě jsem v klidu, já točím maty a už mě to ani nestresuje. Mentálně zaostalý? No. Ty vole. Já jsem vůbec jsem se ani nestihl učesat, normálně jsem přišel z toho fotbalu. A nestihl jsem vůbec nic. Ale stihl jsem si dojít do KFCčka, dát si jedno twistra. Poslední dvě točky jdeme pryč, no. Chat, jako ještě jednou, jenom abyste věděli, pro ty, co přišli právě teď. Kurva, jsem to posral. Za 10 000 korun máme jenom jeden bonus. Extrém. To znamená jedno jediný, že musíme jít hrát hry, které se nehrajou. Který často nehráme. Začneme Aladinem. Tady přijde bonus velice rychle. A co mám koukat, když vy jste pořád offline? A teďka bychom měli být online pravidelnic, takže na nás. A bonus. Perfect tease znamená bonus. Prosím. Ale proč bys to dělal? No a hop. Dobře, ještě ti dám jednu šanci a pak jdu do prdele. OK? Hrál jsi o stream? Ne, já negamblím o stream. Já nejsem vy. Já vím, že vy negamblíte, když my hrajeme, ale já negamblím o stream. Tak jedem, pojďme. Pojďme si tady ulovit jeden bonus a jdeme pryč. Jsme 10 000 dole. Teď už skoro 11 a máme jeden bonus. To je prdelo, ne? Ne, hrajeme za 50. No a vypadá to, že Twitch zase zavedl to, že když kanály nemají partnera, tak tam nejde měnit kvalita. Dobrý. Jsem koukal na kanály, co nemají partnera, u nich to normálně nejde měnit a u partnerů to normálně jde. A tak je zase dobrý, že nám dali jako vysokou kvalitu, víš, že tam nemáme třeba maximum jako 720. No tak to je proto, že my streamujeme v tvý kvalitě, že jo. Takže to oni by nás museli, vole. Tak, stane se tady zázrak. Nás to tady dvakrát jako týzlo, jo. Tak tohle je dobrá bouda. Ale nikde nic to jako nedává. Teď? Mě to nezmění tu nikoho, kdo nemá partnera, ale a jde ti to u nás? No a je tam. Hop. U vás ne. Tak to je nějaký sus. 38 jdem pryč. Mě to u vás jde? Jako tyhle ten pragmatik by měl být snad během příštího měsíce. Teda, během 2 měsíců. Jako prej už určitě.
Nemůžeme poprosit z někoho z ministerstva financí, jestli by to nemohlo trošku posunout, ať už můžeme hrát pragmatik? Prosím. Kam, co je tomu hakovi? Je umňoukanej. Paku, co je? Nějaký umňoukanej je dneska. Kde co to jsou, madem pej? Nevím, vysral bych se na to. Asi bych šel úplně. Abych zkusil, ne? Abych zkusil ještě... Kamo jsme 12 000 dole, máme jeden bonus. Zkusil bych ještě Book of Secrets. A bufu. Pojedu kam, ale dá ty vole. Jako, chceš dát 15 000 vole za dva bonusy. To se ne, no. To je pravda. Ukážeš kočku na streamu? Chceš ukazovat našeho manažera? Chci být hlavně od klubu. Já takhle. Já dobře. Já si ho vždycky vezmu do náruče, vole, a pak to valituju. Ale. Dáte. Tak co, zkusím ještě jeden bonus? Někde? Vyber něco. Já bych se na to vysral. Fakt? Jak to jdeme otevřít? Já to refund. Jako... Asi ono. Protože tam jsou jenom 3% na to váčku. Takže máte refund, hoši. Hotovo. Časník už tady, vole, úřaduje. Na to. Bu. Tam byly jenom 3% kámo. Vodu, to by bylo prostě bohovně. No nic, tak si to dám otevřít. Odmutneš to? Otevřem si tady libovou skulbonanzu 20x. A... Dobrý, ne? Pokot. Jsem ohluch. Tak jo. Píčo. Jdeme na to, hoši. Dej to... Na to jim můžem dát kontest. Můžem, no. Na to jim můžem dát kontest. Aby neřekli. Teď nemůžeme. A dnes toho 8,5k. To jsme zvědavý. Dneska jasný 5000x. Aspoň 1000x bych chtěl vidět. Nemusí to být 5, 10 tisíc x, jako aspoň 1000x. Nebo 2000. Klidně. To nemusí, to je pravda. Co ty jsi dělat zas? To než se to zapne, tak to. Kámo, ty seš twisted, to není možný. Furt musíš něco točit, ochu, ty ses nemohl jen v klidu najíst a musel si jít sem točit normálně a klikat bonusy. To je moc, kámo. To je moc, ochu. To je moc. A tady ještě přijde X, tak je to dobrý, víš o tom? No tak to je úplně pěkná mrtka. To je dobrý bonus. Tak to není. Tu si psali na Discordu, že? Ale musí ti tam přijít X. Já bych bez tak potom šel jako třeba zahrát Diamonds na rovinu. To je moc ochu. To je moc. Už na to dej. No. Trošku potichu. Ať vám to neujebe úška. 25x jako ze všech her dohromady. Jakých? Možná vypít toho bonusu. Jo, ze všech her dohromady. Přesně tak, protože máme jenom jednu, takže... Jako teď by bylo dobrý, kdyby nám to dalo aspoň těch 125x. Aby to vrátilo aspoň to, co nám to sežralo. 200x aspoň by nám to dalo. Desítku. To bychom byli na 57, no. Pak bychom začali s bonusantem znova. Fak, já to myslím vážně. 15 vteřin do konce. Hodí to 8,5k. Když padne, tak dáme refund? Ne, tak přijedeme za tebou a dáme ti ty pointy osobně. Jsem dlouho neviděl tady dobrý bonus. Dlouho. Jo no. Dlouho. Jdeme na to. Pojď. No, to je dobrý. Oboj. Ještě palečky. O, dobrý start. Násobek. Tedle hnedka. Dobře, teď potřebujeme. Přidej. A spiny, dobře, ale my potřebujeme sbírat wildy. Wildy z násobky. Co to kurva je? Wildy z násobky.
Proč tak na blbém místě, člověče? Ještě vedle, pojď. Plus jedna. Jsem ještě dál. Ještě dál. Ale jesí. Pojď ještě sem. Ještě potřebujeme spiny. 50 x, no. Spiny potřebujeme. Teď. Ale běž do prdele. 50 x. Refund. Tak, jdem to refundnout. Takže. Unlucky, no. Gratulujem výhercům. Dá se nic dělat. Back to back to back. Zkus, co bysme mohli jako zahrát, ty vole? Nevím, půjč. To mi něco ochutnám. Nevím, co ještě. Chceš to hnedka vohulit? To asi ne. Od toho synotu, ale bysme mohli. Pojďme zkusit chytit bonus na nějaký hře, na který se shodneme. Která by mohla být jako dobrá. Kterou jsme dlouho nehráli třeba. Jo. Ale ty vole, to bych se možná pak hantit bufu, kámo. Za 80, za 80. Proč bufu? To není špatná, vole. Můžu být pak na bufu, no. Tu čas máme. Zrovna včera jsem koukal na video, kde ti přišli faraoni a káčka. A ty úplně, to je ten skript, faraoni a káčka. A vole, já, cože, jaký skript? No jasně, koukej na to, to budou faraoni. Faraoni a fulej na káček, vole, to je prostě. A já, to nevěřím, vole, a najednou. Čumíš na to, co? Faraoni a káčka, já jsem ti to říkal. No, já jsem jeden předtím, že jo, úplně stejný bonus, úplně stejný. No, tak. Třeba to bude dávat jako bonusy za kill, čo, víš co, rozumíš mi, jako my jsme chytli, vole, bonus za 200, tak proč bysme nemohli chytit tady bonus za kilo? Šťastné ořechy, ty určitě nebudou. Šťastné ořechy určitě nebudou. A nebo třeba 1000x na Tiki Princess. To byste to museli napsat úplně přesně, jak se jmenuje ten slot, a možná bych tam šel. Já bych tam možná taky ale šel, ty vole, z prdele, kámo. Takže jo. No, určitě ne. Proč? Určitě ne. Ne, musíte to napsat chat úplně stejně, jak se ten slot jmenuje. Úplně stejně. Když se vám to podaří, tak tam půjdem. Musíte napsat přesně ten název. Jak to zkoušet? Takže refund, ne, vyhrála skupina B, ne. Ne, byl refund. Jsi dal refund, jo? Vlastně. Smula, no. Dneska je to samej refund. Dneska samej refund, čet? To je prostě... Ale ve fotbale je taky samý neuznaný gol. Vždycky VAR, neplatí, vole. Rozumíte, rozhodčí jsou mrtky, vole, takže prostě refund, čau. Však točí Pepa slepěčáku, co chceš, ty vole? Kecáš, co tam dal ty. Nemám slov. Znovu otočný žolík. Počkej, co? On to napsal? Jak to? Jak to, že se mu to povedlo? Redixovi, vidíš to? On to nějak bojebal. Kámo, okamžitě řekni, jak jsi to tam napsal, ty kokote. Víči, teď tam musíme jít, kámo. Kamo, chápeš to? Vy Češi jste tak geniální, že vy vždycky všechno ojebete, oserete, vole, všechno přehčijete. Počkej. Normálně to není možný. Má jiný N? Jaký jiný N? A jo, to je pí, ne? Nebo co to je? To je N, vole. To není N. To je toto. Vidíš? A jo. To je vojebávač, skurvený. Už málem jsme tam šli. Takže to není. Takže jsi to vlastně nenapsal, jak se to jmenuje. Kámo, čum. Co se dá dělat? A Češi ne, hnedka jak ho naprášili, kámo, ne. Úplně, že to není. Počkej. No a čum, Murka hnedka jak si toho všimnul, ne. Hmm? My bychom si toho nevšimli, ne. Za těch 60 a za 80 dává vlastně. Dobrý. Tak to dáme za 200. Šťastné oříšky. Čeština ale neplatí. Jo, se nepočítá.
se nepočítá. Chtěla bych se vás zeptat, jak získám free spiny. Já ti řeknu jak. Koukej, co dělá chat. Vole, co je? Hlavně to není nějak zapí. Jo a jo, vidíš to ne. Jseš úplně kretén, to nevadí. Chat, napište to ještě. Ne, nevadí, už můžete. To spouštím právě teď, tak můžete spamovat join. Co jsi to nastavil? To na mě se rekám jak furt musím. Ne. Nepřes tu vodu. Ne. Máš vodu? Jo. Dík. I čajdu. Našel jsem další ojeb. Cože? Vy jste tak dobrý ty vole v ojebech, to není možný. Přísám. Počkejte, jenom tady nastavím Mika. Jo jo, chat. Ale pravidla jsou pravidla. Happiness neexistuje. Teď už musíš dát. Co? To mě posrne. Ukáž. Cože? Jak jsi to ujebal? Jež to prdele. Jak jste to ujebali? Jak? Děláte si prdel? Ach jo, dobrý jo, dáme tady 10 toček. Dáme 10 toček, za killčo a jdeme na happy nuts. Mám ty vole ventilátor, ty vole ventrolín do píči. To nerozdejchám. Dobrý, že Pepa tady není, no. Halo, Bufa, máte bonus doma? Nebo jste odinstalovali ten bonus? Nebo co je s bonusem? Halo, to mě poser. Skurvený oříšek. Tak jo, jdeme na to, hoši. Nechtělo se mi, ale musíme to. Když přijde bonus, může to být dobré. Jinak chat, běží vám giveaway, takže kdo chcete vyhrát free spiny, tak se můžete přihlašovat. Aspoň za 3 kila? Ty však ta hra nikdy nic nedává, co to meleš? Za 2. $400, $800. To je všechno. Já na téhle hře udělal za večer skilla 6k a tady z ní podle mě udělám, vole, minus 6k. Ochu, tak ty melouny, ty vole, ty jsou zlý, no, že ujeli. No, ale už do píči. Jo, jasně, o jeden. Co je tohle? 3-2 výhra, dobře. Dostali jsme nějakou zpátečku.
Oni to ojebali, hochu. To čumíš, co? Proč to hraješ? Bonus! Není, ty pičo. Proč to hraješ za 2 kila, kurva? Protože to dává za 2 kila, vole. No nedává nikdy. No, teďka to dává, ale. Dneska je ten den. Málem jsme měli bonus. Jsi to úplně překazil tou karmou. Co je? Však chat říkal, že to za 2 kila dává tahle hra. Dobře, dáme to za 150, vole. Je to lepší? Lepší? Jsem vyšel pryč. Jdeme pryč. Jsme jenom 3 dole, vole, chápeš to? Tak. No, no. 23 si myslel. Jo, jenom 23 tisíc. Jenom 23 tisíc dole jsme. Zase Pepulus to tady musí zachránit, ty vole, ten ale balans. Tak, ale to seš tady. Zas to tady musíme... Aha. Jedem. Valdy až do zádu. Jedem. Max win. Dělej. Jedem. Ještě do zádu, 2. Ještě. Dělej. Ale ty jsi svin. Zase Pepulus to tady musí prostě zachránit, chápeš? No jo. Já jsem zapomněl. Já jsem se tady nechal, ty vole, zlanařit kokotama, aby šel hrát Happiness, chápeš to? A tak jsi kokot, vole. Nikdy. Tady je jenom ani důvod, proč ten slot je zabanovaný tady. Jebu vás. No? Ty vole, dej tam bonus. Pojď, respin. Už to bylo juicy. OK, back to pade. Wow. Zvonky. Zvonky. Jeden respin. Za 3 kila aspoň. Zvonky. No tak. Ale ty svině. Píče. Dělej. Ne. Pojď do píče. Pič. Tak. Počkej, si vyberu já něco. Kajot bych dal. Jo, počkej, tě bonus. Jako nemůže to být tak těžký. Nemůže. Určitě ne. Nemůže být tady těžký chytit bonus. Ale měli jsme bonus už na Lumberjackovi, takže... Můžeme dostat když, tady. Když dostane bonus tady ještě, tak to bude jebička. Škoda. Možná bychom chtěli moc, ne? Tady mi padlo nejvíc 300x, ale 1600. Nice. Na to. Ale hra je skvělá, já ji miluju. Musím říct, že tahle hra se ty vole tak Forbetu extrémně povedla. To je dobrá, no. Jenom ten bonus by tady mohl padat častějiš trošku. Častějic a ještě ty tlustý sumci, kapříči. Tlustý sumci. Ale rozumíš mi, já vím, že je to kapra, ale prostě... Vypasený kapr, vole, není prostě kapra, chápe. To je jedno. Čum, 2x5000. A kde byl prut? Co je? Co je vtipný? Čum? Nic, nic. Kapr vypasený jak sugar Danny, ať to duní. Vy se vyhrabu. Jak bohužá se. Já nic trošku, můžeš otevřít. Já jsem jim mohl, ty vole. Je tady absolutně nesnesitelno. Happiness už se nedočkáte. Už mi říct, čemu se směješ ty kokote? Týpek tam napsal, že já miluju tebe, protože vypadáš jak speaker Jíra s vousama. Počkej, to napsal? Počkej. Dobrý, tak to už nikdy nepiš, to si pamatuju. To už nikdy nedělej, jestli nechceš mít permaban, tak to už nikdy nedělej. Tak teď to mě hodně kámo nasadí. Já jsem to neviděl, ne?
16. Dva. Nice. Jo. Ty krávo. 81 Fruit Joker, přísám, že vám dá. Ty vole, myslím, a že... já pak klidně taky, jakože ty nám taky klidně pak něco dáš? Nebo já to já myslím, že Pavlis by chtěl ty vole Mystery a? Joker, ale nejsem si jistý. Ne, na Barandově nebudu vystupovat. To je pro silný povahy. Pár kličpy, no. Když tady padne bonus, tak bude znovu happy nuts? To určitě ne. To už nikdy tady nebude happy nuts. Bonus. Ty krávo. Až ty kule. Je ti dobře? Pinda. Dobře. Ale čemu aspoň to něco děláte, jo? Dělá to aspoň něco, no. Což právě jako koukám. No. Zase, spadne, úplně to stejný, že jo, přišlo. A ještě ten kapří. To ne, to neberu. Asi můžeš vlastně giveaway. Chat, jste ready? Jste tu všichni na giveaway? Můžeme to vyhlásit. No. Hej. Padá a to padá schváleně, kámo, to je úplně jasný, že jo, aby tě to nasralo. Dobrý, jdeme to vyhlásit. Módi, poprosím vás. Jsi naučil trošku, kde mám mastný vlasy. Dáš mi prosím tě ten kapesník, jen. Módi, prosím, buďte ready. Vítězem giveaway bude 5 výherců. Prvním vítězem se stává Gigasek 11, gratulujem. Druhým vítězem se stává Menis.cz. Třetím vítězem se stává A, náš výherný, a kdo jiný, David Flieger. Gratulka. Dalším výhercem se stává Ojat 10. A posledním výhercem se stává Rebel.cz More. Menzič, sorry. Promiň, ne. Jsem to četl ve spěchu. Menzič. Tyhle jsou taky dobrý, kámo, když tam přijdou s těma wildama. Tyhle. Dáme ještě chvilku. Jo. Se jako nikam nespěcháme. Jo, no. Bez bonusu neodcházíme, chat. Ne, odcházíme. To ne? Za 200 bonus. Takový i base game je dobrý. Happy Nuts za 1000. Redixy, kdybych tady neměl za zády, vole, jednoho pluse, tak už tam jsme jako. Happy Nuts za 1000, hochu, tak to normálně bych šel vypnout pojistky radši, ty vole. Tři a půl? No, jako dělá to furt něco, takže. Máš alergii, nebo co se děje? Olegy. To je takový sick takhle. To je taky pravda, že jak máš oslabenou imunitu, tak to. Já jsem hlavně kámo z těch antibiotik úplně vyndanej, že jo? To jsem se nějak chutpal, ty vole. Chat, označujte nás prosím vás tady a modi si vás zapíšou. Jsou tady ještě nějaký zakázaný hry? Já se asi nemyslím, že tady jsou. Jenom Happy Nuts a ještě něco. Bylo. Ty vole. Já jsem si moc jistý, jestli vůbec něco. Fire Joker je největší sračka. Vzpomeň. To je fakt největší trash. Fire Joker, to není špatný. Fakt. Já jsem ho hrál a mě někde nenasypal teda jako. Well. Co to? Mě tam spadlo za 500, mi tam spadlo 100 000. Že? Na Fire Joker, no. Kolik ti spadlo? 100 000, za 500. Tam na Fire Joker? Tady není, to je Playing Go.
A co ta giveaway na YouTube? Jaká giveaway na YouTube? Jo, to je o ten koment. To budu vyhlašovat až zítra chat. Co? Jo. Aha. Jsem tady nebyl. To jsi tady nebyl. Tady se furt něco rozdává, to je prdeli. Tady pak člověk neví ani, co se pak rozdává. To je nejhorší. Pošel pryč asi. No. Proč to prostě nedá 15 tisíc? 12. A furt se pohybujem. A furt jsme na hraně zlomu. 50 právě. Tisíc. Právě. Ty vole, pojď nějaký hezký. Víme, že to umíš. Ale když říkal kámo, že čím díl budeme zočit, tím větší pravděpodobnost je, že dostaneme dobrou jít. To je pravda. Když se neodejdem. Hrál e-gaming a spadl mu 5 bonusů. Wow. Že to jsi hodně velký šťastlivec. Ale e-gamingu jo, no. Ale je pravda, že mě taky, že jo. Jeden večer kámo chodili, vole, bonusy na Hunterovi, pak mu přišli na druhým. Že jako ono to není nic nereálního. Multi Vegas určitě ne. Posledně vhle, když jsem viděl, jak to sežeral Pepu, tak tam určitě nepůjde. Multi Vegas. Ty vole, Violet bez rip. To je bouda. Počkej, jsi tam dával hru ty? Pravda. To je jedno. Tak? Blood Revival. Let's go. To je nejlepší točka. Fakt? Jasně. To je pro tebe, Adine, jestli to tady nedá nic, zůstaneš permoban. Bonus. Ty krávo. Tohle už je na permaban, kámo, tyhle ty hard ataky. To už jako, no. Zdravíš, dík. Čauko, zdravíme do Sudet. Amazon Battles, 15 bet, 15 000 x 15 novelt. Amazon Battles, to tady není, ne? Je. Je? Jo, je. Zkoušet. Anky za 3 kila, to je ono. No? Dělej. Ty kráva, projel tam. Je tam? Není. Není. Dostali jsme na bejtě nočet. Jsi tady dostal bonus, ne? Jo, za 250, že jo? Kolik tě nasypal? Ty vole... Že 60... 60x? Takže bysme to zlomili? Kolik bysme? Čude wildy. A hlavy. Mi stačí jenom 2 ty hlavy, že jo? A je to... za 200. K tomu by se čert vyznal, ty vole. Oh. Budu lhát, předtím to jako bylo lepší. Yeah. No? Yeah. Kováčku. Autista. On je. Až ne autista. A? No. Zase. Co ti jebe, kámo, to jak týzuje. Tohle.
jsem jako dlouho nevěděl. Jako tolik týzů, to je... To je alus. Masakr. Oh na na na. Jak tomu vypadá? Měli jsme už horší dny. Měli jsme horší dny, no. Je takový jako decent. Tak už. Co ti jebe? Ani ty Ačka. To byla čivava, to nebyla. Tak jedem za 200. Střílej. Všude wildy. To je bonus. No tak. Jsme nikdy neměli, ty vole. Měli? Jo? Já jsem měl bonus. Já tak já ne. To bylo. Ale společné jsme nikdy neměli. Tak bychom mohli se taky konečně jednou dočkat. 10 spinů, nic. Halus. Je tam zvuk? Ty chceš poslouchat zvuk hry? To tě to zrušuje? Nebo co? Haló? Ty... To tady nemá snad dobrý zvuk. Málo co je tý kočce? Málo který jsou. Co je tý kočce? Normálně jdem pryč sapula. To je totální sjezd dolů. Já chci ještě zvuk. A? Tak dělej ty svině. Ninja Mouse? No. Je to ninja mouse. A 100. Tak to bylo špatný. To je hodně špatný. Když jsme tam bůra nechali, tak... 100. Přáli bysme kočičku, která tam přijde a nenápadně tam strčí svojí tlapičkou. Všude vajeli. Nejlépe vytvoří celou linii. Bude to krát 8 třeba doktor Kolombo. Tak. Ale to se nestane. Ty vole, to je hružová svině. Běž něco vyzkoušet. Jdu něco vyzkoušet. Pojď něco vyzkoušet, jako Pinky Cat. Jako jo, no. Tak rozumíš. No, rozumím, rozumím. A jenem. Diamanty. Minule tohle nebylo, ne? Špatný. Nebylo, no. Musí tam chodit Valdy a musí to začít něco dělat, no. Taky bylo nice. Ale Apollo... No. Ty ve snad nebude dneska Apollo chcíplý, ne? Neříkej. No. A? Ty vole. Ale už to je lepší, jste li Pinky Cat, ty vole. No to jo. Rozhodně. No. Oho, červený. Růžový na začátek. Teď to přijde. Hop. Oho. A Wild snad nemůže se přijít. Wild? Může? No, jakože, že ti tam může dropnout Wild ještě z toho. Jo. Jako se zhora? No. Vlastně? Jo, okay. Děci. Diamant. To je strašně bejtí. Buď na ty dětky, anebo na ty diamanty to bejtí, no. Strašně. Na ty diamanty chytit, kámo, jednou v celý line. Aha. Dětci. Dětkovi. Dět a půl. Dět a půl. OK. 10 a půl. Co jsem ti říkal? Neskusíš, nevíš. Kočička ví, kočička ví. Ale když nasype Pinky Cat, Ričky ten vždycky nasype. Tak. Dušan cinky cinkot. A teď za 3 kila a diamanty bych poprosil. Ale ty modrý symboly, tyhle ty myše jsem nikdy neviděl. Ty mi nikdy nepřišly. Jo, ale mi většinou chodí tři jenom. A. Dušané. No. Dva diamanty. Oh.
Asi bych šel pryč. Myslím si, že jsme to tady vysosali. A něco jsme dostali. No, bylo to špatný. Tak já se jdu podívat na jednu hru. A kdyby nám tady přišel bonus, tak by to bylo insane. No. Se tak dlouho načítá, jako že nám to dá dneska takovou raketu, nebo proč? Mm-hmm. To pade? Pade bych to zkusil. Ready? Ne, zase to pade. Jako já jsem sem reálně přišel jenom kvůli tomu bonusu. Víc. Ten bonus je tady dobrý. Ten bonus je dobrý, jo. Asi se zase přijde z toho pití, ne? Tak jsem koukal. Ty se podle mě vždycky napiješ a pak zůstaneš, jak to? Já to tam nechám, že vždycky se napiju. Tak pojďme aspoň v hit. Jeden hit. Bonus, než přijdu. Tak ale dělej. Než to všechno projedej zas. Dělej. No to ani hit? To jak týzuje chat, to jak týzuje na ten bonus. Je tady sere těch 70 korun. Máme tady pár tuček za 90. Kdyby nám tady přišlo plátno, nezlobil bych se. Chat, tady máte pointy. Můžete sbírat. Ne, dobrý. A jdeme na to. Sedmičky. Dva wildy a sedmičky. Kámo, ty hrozny, to je něco, to ti povím. Tady to vůbec nefíluju. Amazon Battle. Tak jo, hele, zkusíme to. Chtěli jste to, aby jsme to vyzkoušeli. Počkej, bylo to něco jiného, ne? Amazon. Ne, bylo to Amazon Battle. Kdo jste psal, že tahle hra umí nasypat? Já jsem to chtěl vyzkoušet. To je hrozná grafika, souhlasím s tebou. To je insane grafika. Ty lidi pryč? No, jdeme. Zkusíme tady. Ne nic. Jdeme pryč. Chat, tohle bychom mohli dát na náš ban list. Okamžitou platnosti. Kam šel propití až? Do Aše.
počkáme na Pepu, pak vymyslíme nějaký pořádný bet. Dělej, už si tady měl být 4 minuty, ty magore. Jakube, můžeš mi vysvětlit, co zase robíš? Jsem na hovna, zle. Ach, nemám slov. Kalíme, kde kalíte? Na našem tajném místě? O, počkej. Škoda, že tam to kvéčko. To je hodně velká škoda. Aha, to je 11x, jo? Děláš si prdel. Dobře. Tohle z toho musí být ten game changer. Chalupy, anebo střelec. Jinde? Pak zavolej, dobře. Potřebujeme hoši střelce. Evidentně, že když to zvedneme, tak už to nedává vůbec nic, klasika. Jasně, že když to snížím, kámo, tak to dá. Jasně, že jo. Jasně, že jo. Pamatuju si tuhle tu challenge. Jasně, že jo. Dvě chalupky. Já bych poprosil ale 3. Oh, ty pičo. 3 chalupky, prosím. 3 chalupky pro Mildu. Dobře. Oheň a střelec. Oheň a střelec, chat. This is the time. Vlčí doupě bych taky uvítal. Úlet. Jebat, no. Jebat celýho Huntera, víte kam. Tak. E-gaming asi ne, hoši. E-gaming není cesta. Musíme chytit, než přijde bonu, než přijde Pepa, tak zkusíme chytit bonu starý borci. Nekonečný bonus. To ne, to je poděl. Pepa přijde jsme za chvilku. Aha, nice. Jako je hustý, že nám e-gaming nedal vůbec nic. Vůbec nic. To nás silo jako extrémně, no. Potřebujeme 3 ty Ring of Fire. 3, aby jsme dostali bonus. Zase 2. A to je dobrý znamení, když mě to takhle týzuje, tak mi to většinou padne. Tak to většinou spadne a dá to totální raketu. Kdybyste mě už dávno poslechli, tak máte pořádnou balanc. Okej, okay, přečtu si, co jsi tady psal. 81 Fruit Joker, 81 Fruit Joker. A, tak dobře. Tak budeme zkusit jeho 81 Joker. Ježiš, co ty seš za idiota, ty vole. Tak čus. Pane bože můj. Jdeme zkusit 81 Fire Jokera. Ne, Fruit Jokera. Ale my to tady nemáme, Fruit Jokera. Když nic nepadne, máš permu? Já nevím, kterýho Fruit Jokera ale myslí. Joker Fruits, tohle z toho? Jo, nazdar, piš to. Ahoj, krásný dobrý večer, příteli, tohle z toho myslíš? No dobře, tak jo. Tak jedem. Je pravda, že tohle jsme hráli a dalo to totální raketu.
Teď je jenom otázka, jestli se to rozhodne nasypat i teďka. Tyhle z té linie by to bylo huge. Dostal jsem ignor, já jsem neviděl tvoji zprávu. Nezlob se. No. No. Co mi k tomu povíte? Co mi k tomu povíte, hoši? O! Tři, dva. To mě ser. Dobře, tady musíme jinak. Tady musíme to boostnout hoši, než přijde Pepa, jinak jsme dead, ty vole. Jinak jsme fucking dead. Prosím, ať to nasype. 1500, dobrý. Čet, modlete se za mě, jinak jsem mrtvej. Potřebujeme totální juicer, sedmičky. Sedmičky z Valdy. Sedmičky z Valdy. Prosím, cokoliv. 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 Kurva. Možná to dáme jenom za 200. Ty vole, Asgarda za litra. To je dobrý nápad. To je halus. Kde? Čekajte, jdu se schovat. To píči, já se neschovám. Zapni demo, to je dobré. OK. Zapnu. To je dobrý nápad, jako svině. Si nevšiml. Kámo? Vyhráli jsme. Jsme v plusu. Kámo. Jsi tu? Však kde peníze vidíš, ne? Však máme dost. Jsme na 136 a to je teprve začátek. Mám to zkusit za talíř, ale já se bojím, že mě Pepa zabije. Za 500 to dám. Jenom za 500. Když to dám za talíř, tak mě Pepa zabije. Oh, to ti jebe. Okamžitě tu musím zkusit, vole. Za 500 přišly zvonky, chápeš to? 25 talířů. To není demo, no jasně, že to není demo, tady nevidíš kredity v CZK, vole. Nic chat, měl jsem vás rád. A nechtěl mi stát. Nic, dobře. Hele, zkusíme klasickýho respin jokera. Já už byl Artix, máme společný stream. Taky doufám, že nám to ale ještě něco nasype. No, 1600, 8x, halus. No, ani ty citrony. Dej nám aspoň citrony, citrony. Svině. Melouny. Zvonky. Ach jo. Posranej respin joker. Co to může zachránit? Co to může zachránit? Tady Diamonds. Diamonds. Bonus na Diamonds. Bonus na Diamonds. Bonus na Diamonds. To může zachránit. Ještě to může být totální clutch master, vám říkám. To může být totální clutch master. Yes, 10x, nice.
třeba bonus, dobrý bonus. Ty dáme za 200 a přijde bonus. Ha, prkej na to. Diamonds. Oh, no, no. Svině. Dělej, bonus nám dej. Bonus a dobrý symboly. Dáme to zpátky za killčo. Za 200 je moc. Sedmičky. Ale to je bohovně. My potřebujeme bonus. Jako poslední bonus na Fire na tom na Diamonds byl ultra dobrý. Dej respin čápo. Cože? Dej respin čápo. Tohle, po 3 spin city, jo. Tohle jsem myslel. Tohle, jako fakt. Tohle je ono, tohle jste mysleli. Tak schválně to vyzkoušíme, kámo. Kotlár security v přímém přenosu, dámy a panové. Halo. Co se tu bude dít? Tohle umí? No ale co to umí? Neumí to vůbec nic. Ale já potřebuji extrémně na záchod. Takže jdu zavolat Pepu. Hoši. Dneska není ten den. No. Kámo, teď to nedalo ani jeden hit. Ani jeden hit? To je sračka. Už bych radši zahrál Attilu. Attilu, anebo... Počkej, tahle hra je taky dobrá, ne? 81 win spin. Je dobrá, nebo ne? V Satě hraj? Ne, v Satě hraj mě nebaví. Tady totiž ještě Respin City, Sticky Joe. Co tamhle Red Fire? Co tamhle Red Fire? Co to je za hru? Umí to nasypat? Aha. Nic. To je bouda. A 1500. Wow. Teď, když jsem to snížil, tak přišel ven. To nehraj. Když ti tady přijdou 3 jokery, koukej na tu výhru. Tak je to 500x. Když ti přijdou 3 jokery, mi neříkej, že mi nepřijdou. To se nemůže stát, že by mi nepřišli, ne? Jaká je pravděpodobnost, že by mi přišli 3 jokery? Velká? Jo, někdo to právě říkal. Nula? Dík, že mi pomáháte zvyšovat ty vole moje šance na úspěch. Dobrý no, jdeme pryč. Když to asi ne, Hellman, jo. Já bych zkusil dneska nějaký naše starý klasiky, ale... Malem jsme měli 500x. Tady dostaneme bary za 3x, to absolutně nechápu teda, jak je možný, že je dostanu vždycky. No, jdeme pryč. Pryč. Bonus? Co to je? Let's go. Save me to. Musíš být saver. Musíš savenout náš balance. Save me to, vole. No, dělej. Na 4. No, ale. Žádný. No. A ty pičuloj. Už jde Pepa. Čau, ne. Co je? Ty píču, dostaneš jednu na bradu.
Nic. Právě jsem tady vyhrál 25x. Pokot. No, tak to bychom měli, hoši. No, jenom jsem ti chtěl říct, že to ono, že jsme tady hráli různé hry. Zkoušeli jsme různé taktiky a nic to neudělalo. No, jako abys věděl. To bylo tam 50 litrů, když jsem odcházel. Ne, 40, když jsem odcházel. Jo? Takže 20 dole. Předávám ti žezlo. Tak teďka jdu dát 20 já dolů. Jako extra, extra hot, jo, to jsem nehrál, Luka. Jsme nehráli. Jsem určitě nehrál. Že tam sázka rovnou 200, ne? Na mení. Aha, to bude takhle. Může být dobrý, když to bude celý plát. Vůbec nevím, kolik to dalo. Já jsem tak nevěděl. Oh, 12 tisíc! Kamo, ty jsi přišel a začalo to sypat. Ty vole, normálně zavolejte anděla a polejte ho, ty vole, svěcenou vodou. Kvůli tomu, kdo jsem musel stát z postele, ty vole, chápeš normálně? Ty jsi byl v posteli. Jo, já jsem se šel nahoru pro tu vodu, úplně se mi udělalo zle, tak jsem se musel lehnout na chvíli, jak jsem do chvíli ležel. A pak jsem říkal, ty vole, ne, na 20 litrech, to je v píči, tak já musím jít za ním. Díky, že jsi přišel. Profík se pozná, jo, bohužel. Je to větší profík než já. Já to přiznám, já se za to nestydím. Zkusíme tohle. Ok, jo. Bych chtěl vidět. To má něco jako Fruit Jack, ne? Chat, zapínám vám druhou giveaway dnešního večera, můžete se právě připojovat. Nebo už to můžeš nechat, já jsem to nechal. Jo? To. Jo, jo, okay. To je nová. No a pojďme ale. Lucky Joker, no co tě hrej? Jakože tohle je Lucky Joker, nebo? A tohle je takový Fruit Jack, že od toho, od gamingu. Jo? Totální. Skopírován. A? To je jaká animace, kámo. Oh, tak. Celý plátno sedmiček. Nebo mystery. Mě nasypala v bonusu jak prase. Co jo, jakože jiná. A nevím, jsem zmatený úplně. Já taky. Čau, autista. Zmíku, jako vysvětli mi, co chceš. Ano. Já půjdu na... Teď půjdu pryč. Tak. Je tady ještě něco novýho. Joker Play 2. Plus. To je nový? No, nehráli. Já si myslím, ne, že... Tak otevří. Myslím, že tam je jenom Joker... No, to jsme nehráli. Tam je jenom to tady... jsme nehráli? Tak to nahulíme. Proč ne? To ne, to je shit. Chyť to? To je shit? Tak asi pryč. To jsi jistý, že to je shit? Když to nebude shit. Tak. Tak to asi možná bude shit. Asi možná, ano. No. Pryč. Tak. Hello. Asi přišel... Asi přišel čas, chat. Tohle by mohlo přijít. Je to znamení. Něco all the way. Něco Melony. All the way, pojď. Jako stačily by za 300 i citrony. Švestky. Švestky. Ale to je škoda, že to nepropojí ty třešně, 8, kámo. 4. Dobrý, takže jsme zpátky. Aha. A kdyby to propojilo i ty posraný třešně, víš, co by to bylo za juicer? Krát 7 na konci? To si neumíš představit, hochu. 10 za 500? Ano. A píči! Já mám aspoň hit? Dal bych to zpátky na 200. To je kurva. To je kurva. Bych možná prý zesatě hrej, ty vole asi. Jo, to je pravda, jak pojďme sem. Ne, to skoro ne.
Chat, jsem nějaký nemocný, takže... Já nemám kostým, nemůžu tě vyšetřit. Potřebuju... Co tě vědět, co budeš dělat? Potřebuju vyšetřit, prosím. Jako nepřišla ti tady taková zazračná výhra na tě? Ono... Záleží. Třeba sanitky. Sanitky jsou insane. Jo? Sanitky jsou skvělý. Zavolejte, prosím. Já se budu potřebovat, ty vole. Pepo, kdybys ohl hlavu, jak vypadáš jak ten doktor? Co? A? Aha. 2 kila, libovka. Jo. Hodně to nasypalo, nebudu kecat. Uuu, podívej. Nevím, kolik to bylo. Ale... Teďka to začalo dávat. Maxlin! Hej, do piči! Teď. Tak teď. Tak teď. Teď. Tak teď. Kamo, co to je s těma slečnama? Nevím, jsou to šlajsky. Už vím, co jsem chtěl udělat. Co jsi chtěl udělat? Jít za jinýma ženama. Kde to je, kámo, ta hra? Kde to je? Jaká hra? Jaká hra? Krista, no jasně. No jasně, tady ty kabareťačky. Máš kru, že to není ta 81. Jdu na to. Pečka. 900. 3x. Poprosil bych kloboučky. Nebo voňavečky. Nebo kabaret. A nebo ten kabaret. Ty vole. Wild Cookies 500x. To by se stalo. Ještě 2 točky? Oh. Jasně, ty vole, jasně. Pič. Já bych možná zkusil ještě do 18, ještě. Já bych zkusil. Ještě bych taky otestoval. Možná přijdou. Musíme nastakovat RTP. No a teď bychom ho asi dostakovali podle mě. Teďka vole... Oh. No. Zkusit co by to dalo těch 12 litrů? Tady něco, ne? Co ty helbary? Ty helbary. Helbars? No. Za 200. Mystery. Potřebujeme mystery jako v minulosti, aby byli magický, pořádně nám nasypali. A nebo melouny zas. Kam jdeme hrozně rychle dolů, abych to skrotil, ty píčo. Chtěl bych si třeba na něco od Kajotu. Ale něco od Kajotu. No, jdeš na Kajot. Joker Strong. Sedmi. No. Ale za 300 tisíc. Za 200. Budeme doufat, že bych možná zkusil ten Vegas asi. To by bylo nice, no. To by bylo hodně nice. Kolik je? 5. 5, vole. 5000x. Co? 5? I vole, 100x, vole. Ne, to je víc. Jo, to je 100x. 5, kolik je 5 sketrů? Co, podívej, ne. Kolik?
Zajímá. Jak nám to napíšu určitě. Píšte, jak to napsal. 1000. 200x. 200x? 500x? Vy jste kreteň. O. Oh. Protože tam ta sedma. Co? To byly jenom dvě ty? No. 1000x. X? 274. To je kokotě. Hoši, normálně. 47. Prám. To je brouda. Říky letí o příště, že jo? Pojď. Prej je to teďka velice oblíbená hra na Tokyo od té doby, co jsem tam vyhrál 60 tisíc. Doufám, že jste to chat nakrmili. Bych mohl taky jako dostat nějaký tady. Dej to zpátky za věk. To 3 kila ani nedává točky. Oh. Může nám to dát třeba aspoň bonus? Jeden bonus? Hm. No. Jo, ty vole. Je to nepřijde. Chceš být trpělivý. 800. Nice. To jen tak 100x. Mámu 200x. Nebo celý plátno. Sedmiček. Což je nereálný, ale dobře. No, to by se... jsem to, no, tak jsem to jenom vysvětlil. To by se jako... jaká je náhoda, že by se tak to stalo? Tak jsem to jenom vyslovil. Vole! Trpělivost růže přináší, aby tady ta růže mě nepobodala. To. Skoro. Kámo. Může to udělat jednu fintu, jakože se to bude otáčet, ten zmrt zelený. Dej nám jokera doprostřed. Jenže on nám přijde a bude tam totální žumpa, už to vidím. Ne. Ty hrozně jsou huge, kámo, když přijdou, vole. Asi... přišel čas. Vegas, jo. Čo? Rovno jako za... to určitě ne. Ale... 10 za... 2, 3... Ty píčo. Ty vole. No. Vole, aspoň ty melony by to mohlo dát. Mohlo, kámo, aspoň třeba 500x. Dělej, okamžitě. Dělej, 150 tisíc. 150 tisíc. Okamžitě, teď jsem jí to právě nadiktoval, takže to uděláš, ty svině, rozuměla jsi? 150 tisíc. To uděláš, protože jsem jí to právě nadiktoval. Takže nám nasypeš minimálně 150 hal. Má tě ráda ta bedna, vole. Já nebo tebe? Tebe, ty... neposlouchá moc. Dobře, tak 100 tisíc. 80 je v pohodě. Haló? Jste tam? Impulzovi? To je sračka slot. Asgard? Asgard dám na sebe určitě, no. Ty vole, ale je pravda, že Hunter nedal. Dej tam Asgarda. Takže jo. Ty
Ale to rozumíš, kdyby na to se nehraje. Jasně. Tak, můžeš si tady Asgarda. Tak zkusíme pár toček, že jo, chat. Když nám nedal Hunter's Dream, říká se, že nasype Treasure of Asgard. Jo. Že jo. Kdo by to čekal? Kdo by to čekal? Že ani spin. Teď to dá spin. Jde zpátky. Co ti? Ochu, tak to je moc toto. Ach to jo. Je moc. Kam jdeš? Já už to nejdu hrát. Zkusíme, víte co? Absolutně nechápu, proč ten automat je až tady. Nechápu to. Ale... musíte věřit, že přijde totální clutch master. No. Pojď. Teď vybíráš ty. Poslední 3 litry tu máme. Já? Co s tím nebudu jak udělat? Vyber jednu hru, vole. Která tě napadne. Jako tady už to asi nezachráníme, no jinak. To je prostě něco. Tady je v podstatě, hej. A spíš tam kajot. Kasimene. Jde za 3. Oh, nevím, jestli nám to přišlo za 2. Ano, za 2. Dobře. Jdi se v bůle voži. Kolik tam je těch liní? Chápu. Vince. Ono to je nepropojí. Propojí, ne? Dává zase takovou. Čo, ale... Už jsem zdvojnásobil svoje peníze. Jakože ty mince jsou za 120, to je hodně slabý, jako. Jsem si, že dávají víc, ty vole. 820. Jsou mistery? Ne. Ne, ne, ne. OK, zpátky na 7K. Před multiplay 81. Nechtěl. OK. Dobrý. Oh. Trojka, OK. Já jsem zůstat tam, ty kde jsme... Tam, kdyby dalo ty hvězdy. Ty bičo, kdyby to... No, ty hvězdy by bylo 120. Nevím, jako... kolik by to bylo. 2,5, OK. A tu si tu jdeme pro max win. 1600, OK, to je hodně málo. Co tady?
Pojďte sedmi. Zapálený sedmi. Jsem zapálený, hořím. Hoří mi tričko, okamžitě. Uhaste mě, ty vole, dělej. Sedmi. Sedmi, anebo plátno hvězd. Prosím. Hezky jsi poprosil, ale... Klidně třešně. Přijde Maxovým, přestala hrát hudba, ne? Tomu nepřijde nic. Okay. Co, multiplayer 80? Já můžem. Proze. Jak to mám? 300. John, let's go, 10 toček! Fine chat. Počkej. Potřebujeme... cokoliv. Třeba sedmičky. A dva multiplayer. A nebo... ani hit. Ty vole, no. Jeden a objel. Objel. Jasně, že vyhlásím giveaway. Ale to není giveaway. No, mě to nedělá moc dobře, vole, když hrajeme za ty velký popravdě. Pojď, klačem to. Ze čtyř na vrchol. Ze čtyř na vrchol. Dělej. Dva multiplayer. Dva multiplayer. Multiplayer! O píče. GG. To je hrozná hra, kámo. To je hrozná hra. Strašná. Chat. Já tady vyhlásím giveaway. To je hrozná hra. Prvním vítězem se stává... Já nevidím na to. Xiom SVK. Dalším vítězem se stává Majaxek. Dalším vítězem se stává Tommy TT. Robek 20. A posledním výhercem se stává Rady. Gratulujeme. Děkujeme, chat, že jste došli. Děkujeme, chat. Bylo to fajn. Dobrou noc, krásně se vyspěte. Já si jdu lehnout. Okay. Ať jsme zítra ready. Takže mějte se a zítra už žádný píčoviny. A nic. Zítra si to dáme hezky v poklidu, chat. Mějte se, pa pa. Dobrou noc. Pa pa. A hrajte.